Ahoj! Dneska si povíme, co je to průchod. Je to melodický tón, který nastupuje na lehké době a vyplňuje stupňovitě mezeru mezi dvěma akordickými tóny. Průchod může vyplňovat mezeru mezi akordickými tóny jednoho akordu, což vidíme na prvním příkladu, nebo Může vyplňovat mezeru mezi akordickými tóny dvou různých akordů, což je na druhém příkladu. Intervaly větší než tercie se vyplňují více průchodnými tóny. To máme na třetím příkladu. Jaké máme druhy průchodu? Za prvé, je buď stoupající nebo klesající, to znamená podle směru. Jeho postupu. Za druhé, jednoduchý, dvojitý, trojitý neboli akordický. To zase poznáme podle počtu současně zaznívajících průchodných tónů. Za třetí, diatonický nebo chromatický. Diatonický průchod je tónem doškálným z dané tóniny a chromatický je tónem alterovaným. Za čtvrté, pravidelný nebo nepravidelný. Pravidelný průchod je na lehké době, nepravidelný na těžké době a jenom pozor, to je opravdu výjimka. Průchod v basu se značí v generál basovém označení vodorovnou čarou. To znamená, že notu pod kterou je tato vodorovná čárka, pokládáme za notu průchodnou, což vidíme na dalším příkladu. Podobně jako u průtahu, tak i u průchodu není správné, když je rozvodný tón zdvojen v téže poloze. To máme na dalším příkladu. Na rozdíl od průtahu může ale být rozvodný tón zdvojen i nad průchodem, to vidíme na dalším obrázku. Použitím průchodu mohou vzniknout paralelní kvinty. Dovoleny jsou jen tehdy, když je součást každé kvinty melodickým tónem, což vidíme na dalším obrázku, nebo když je alespoň jeden tón druhé kvinty melodickým tónem, což vidíme na dalším obrázku. Jsou-li oba tóny druhé kvinty tóny akordickými, je tento postup samozřejmě chybný.